Ahoj, zdraví tě Mama Bet a vítám vás u nového videa a dnešní video bude opět vlog, sorry. Vždycky, když zapnu kameru, tak buď jde motorka nebo něco vrtaj pro boha, jo? Takže vítám vás u nového videa a dnešní video bude vlog. Dneska, co nás čeká, máme tady kolotoče, tak vám ukážu, jaký máme my tady v našem městě kolotoče. Není to sice asi nic moc, když byste jeli do Londýna nebo někam dál, tak tam je to určitě o mnoho hezčí, ale ukážu vám, jak to máme my tady v našem městě. Chtěla bych jít na nechty, ale nevím, jestli půjdu dneska. Když půjdu, tak vám to ukážu, když ne, tak půjdu zítra, protože ještě dneska musím doktorovi a nemám ještě ani vařeno, takže potřebuju uvařit. Poklizeno už mám. A až budu mít všechno hotový, tak možná, když stihnu, než půjdu k tomu doktorovi na ty nechty, a když ne, tak to vidíte zítra. Tenhle ten vlog bude zase z více dnů, jo, ať to máte zase trošičku toho, protože ono fakt není moc co natáčet. To prdínka. Mám na brýlích vlasy. Takže se uvidíme za chviličku. Furt si upravuju ty vlasy, protože, no, jsem říkala, že jsem to měla na brýlích. Uvidíme se za chvíli. My už jsme dorazili na kolotoče a Sofinka si vybrala tohleto krásný autíčko, nebo to je vláček vlastně. Tak uvidíme, jak pojede. Tak jsme teprve na začátku. Vypadá to nějak takhle tady. A pak to je ještě tam takhle vzadu, to vám potom ukážu. I podívejte se. Prostě Mickey nemůže nikde chybět, jo. Vidíte to? Krasavec. Ona už se hejosnila boty. By mě nikdo nedostal, lidičky, to by mě museli dát miliony a Denise na vrch. Nelasko, moje zvířkova. Sofinka miluje Elzu, Olafa, tak si vybrala mašinku Olafa. Daj to zmáčky! To černý zmá, tak! Tak! A jedeme! Yeah! Ahoj! Tady je princezna, tady Mickey Mouse, ne, medvídek Pooh. Bas raketák, čau! Children, are you ready? This is Race or Run. When you čau, řík, volám! On tam není, volám! Here we go, we go! Drž se, jo! Drž se! Let the race begin! Neboj! No, lidičky, my jsme právě přišli domů, byli jsme na kolotočích, jak jste viděli, a právě děláme reakci na Clash na kanále Pedy. A tady jsem řekla lidičkám, že jestli chtějí někoho pozdravit, tak ať si tady napíšou, koho chtějí pozdravit, třeba děkujeme. Maminku, babičku, tady děkujeme za 10 korun, ahojte lidi, takže nezapomeňte chodit i sem na ten kanál, vlastně ono to je tady na tom kanále, no co to melu. Takže nezapomeňte chodit, děkujeme, Ladinko, na naše streamy, kakám, tam někdo napsal, a až odreagujeme, tak já se vám zase ozvu. Tam sama sebe. Já vás zdravím, je tady druhý den natáčení toho vlogu. Nenatáčela jsem zase ráno, protože jsem opět zapomněla, ale teď právě jdeme obědva, dělala jsem plněnou sekanou, bramborovou kaši, okurku a polívku. Vidíte, nechty nemám, nedorazila jsem tam, mám v plánu tam jít dneska, takže doufám, že už tam dneska dojdu. Tak mám zase, vlastně ani vám to nemusím, protože byste to viděli v minulém vlogu, kam chodím na nechty. No, takže snad tam dneska už konečně dojdu, když nedojdu, tak nedojdu. No, a co máme dál v plánu, ale nevím, ještě nevím, ale je tady krásný počasí, tak kdybychom někam šli, tak vás samozřejmě vezmu zase sebou. My jsme šli zase na, zase jsem zapomněl, jak se to jmenuje domí. Smoothie, passion fruit mám ráda s tím, s mangem. Tak si tady dáváme, Dominik má iced tea, ale to vidím, že to vypadá samá voda, no. Co to je? Iced tea. No jaká? Nevím. Okurková mint. No vidíš, a je to dobrý? No. No, jdeme se podívat do Primarku, co tam mají. Rancho, Primark, Rancho. Tady provokuju jednu moji karamátku. Rancho, Primark. Lidičky, tak my jsme si
objednali takhle večeřičku. Napapkáme se, je 70, mi se událo špatně, takže jsem na ty nechty nešla. Když tak vám potom povyprávím, až potom, až se najíme, co se stalo a tak. Takže jenom jsem vám to chtěla ukázat, tak zatím. No, právě jsem se osprchovala, ježiš, tam máš teďka ty zásilně. Právě jsem se osprchovala, máme 8 hodin a říkala jsem vám, že vám vysvětlím, proč jsem šla domů, co se stalo a tak. Zase jede motorka. Lidi, co chodí ke mně na TikTok, tak vědí, že se léčím s vysokým tlakem, že mám problémy a tak. Takže udělalo se mi ve městě zle, takže jsem nedošla ani na ty nechty. Musela jsem jít domů, říkám, jestli budu ještě chvíli venku, tak prostě odpadnu. Takže nešla jsem kvůli tomu na ty nechty a šla jsem teda domů, ležela jsem a už je mi teda mnohem líp. A co nás čeká zítra? Zítra neukončím dneska ten vlog, protože zítra jedeme na takovej statek. Zase ty baby vlásky. Jedeme na takovej statek a já vás chci vzít opět s sebou. Takže dneska to ještě neukončuju a těšte se na nás zítra. Ahojte, máme teda tady další den a jak jsem vám včera říkala, tak dneska vyrážíme do té přírody. Já jsem včera říkala, že tam budou zvířátka, ale já jsem si to spletla s něčím jiným. Já myslela, že jdeme tam, jak jsou ty prasátka, tak ale prý ne, prý to je něco jiného. Tam prý to je takový jenom jakože farmářský nebo něco takového, já nevím, to všechno uvidíte. Takže zase na nechty dneska nejdu. No, jinak jsem si ráno měřila tlak, tlak pořád vysoký, tak jsem si vzala prášky, tak jsem teď ještě chvíli čekala, až to začne působit, abych mohla fungovat, ale už se cítím malinko líp, takže jedeme. Ráno jsem si ještě myslela, že nepojedem, protože mě bylo fakt zlé. No, takže teď už jenom čekám, ježiš, teď jste viděli můj prst. Teď už jenom čekám, až se Denísek nasnídá, protože Dominik už je taky ready, já jsem taky ready. Denísek se jenom nasnídá, oblíkne a můžeme vyrazit. My už čekáme na odvoz, protože nás tam hodí táta, ale pak jde zase zpátky do práce, protože nemá volno, ale jinak jdeme s Danem, s Jenny a s Malou, takže čekáme jenom, až přijedou a vyrážíme. Tak my jsme tady, vypadá to tady zatím takhle, jsme na začátku, teď jsme přijeli, vzadu je nějaký skákací hrad, tak vás tady provedu. Přijdou tady jezdit v takovýchhle motokárách, nebo co to je, u Kadomí, sedni s válně. Tak to můžeš posunout asi, nebo? A tady je takhle taková dráha. A můžete jezdit. Oni šli na tu pro 4. Skryte. Tak. A budou jezdit. Počkejte. Tak, Dominik už jede. A jedem! Tady můžou dětičky jezdit na takovýchhle autíčkách, ale nějak se nám nevydařilo počasí, no, je to na prd. My jsme si tady takhle cheeseburgera a jdeme ochutnat, jaký to bylo, pak vám dám vědět. Finka si dala hranolky, nuggetky, burger sos. A tady má pití, ta kola je moje, jo. Tak lidi, tady máte takovýhle kola, traktorový, nebo co to je. Jo, teď se malo spadla. No a tady můžete skákat, bouchat, já nevím co. Takový skákací. No, no. Takže si naberete vodu a můžete po sobě střílet vodou. Tady jsou takovýhle koně, oni jsou špinaví. A na to si asi sednete a můžete nějak skákat asi, pravděpodobně. Jedem! Opa! Hej, víš co, dáme si závody. Tady odsud, počkej, asi nasadíte Baťo. Co ty s tím hraješ? Ty nehraješ!
Já můžu, juj, moje láska. Ty jsi vyhrála. Hej, zavoláme Dominiku. Je takovýhle minigolfíček. Pěknej. Je to tady fakt hezký moc. Wow! Wow! To se moc hejbe. Líbí se ti to, láska? Jak se smíš? Přišli jsme do takovýhle herničky, Sofinka hraje. Hezky! Zombíci! Šikovná! Jak jde tam? Víš? No? Tam? No. Dobrá. Jaj. Kabelka! To je. Kabelku tam hodilo! Hezky! Ne. Skám lidi, koukejte, no. Jo, koukejte, jak jíte skám, koukejte, a jíte nechyte, nej? To je blbost, no. Ach jo. My jsme právě dorazili domů a teď máme chviličku na to, aby jsme se zase jenom tak odpočinuli, napili a tedy a potřebuji si dát nákup. Jedeme do Aldi. Tam já nevím, jestli vám budu něco ukazovat, to je prostě obchod, kde prodávají jídlo. No. Takže my jdeme teď nakoupit a pak se vám zase ozvu. My jsme dorazili domů a k večeři jsem teda udělala takovýhle salátek. Je v tom jenom sýr, paprika, rajče, okurka, cibule, majonéza, sůl, pepř, zamíchat a je to strašně dobrý v létě, když prostě nemáte chuť třeba na nějaký teplý oběd, tak vás to hezky osvěží a je to opravdu vynikající. Já už ležím po stýlce, vykoupaná, dávám si tady melounek a půjdu už spát. Přemýšlela jsem, jestli to mám ukončit už teď, anebo jestli vám natočím ještě zítřek. Ale bojím se, že pak ten vlog bude zase až moc dlouhý. Padají mi brýle. Tak uvidíme. Buď se s váma rozloučím zítra, anebo pojedeme ještě dál, dál a dál. Chtěla bych jednou s váma udělat takový, jakože celý týden z Mamabet. Abyste věděli celý týden třeba, co dělám. Tak uvidíme. Tak já vám přeju jakoby dobrou noc. A uvidíme se zase zítra. Hello, hello, máme tady další den a já se ozývám zase ze stejného místa. Právě obědváme, dělala jsem bramborovou kaši, uzený maso a gravy. Napapkáme se a máme v plánu jít na zmrzlinku, na to, co jsem už ukazovala minule, ta je výborná. A dneska bude poslední den, kdy budu natáčet. Dneska bude poslední den, kdy budu natáčet a už ten vlog dneska ukončím. Ať to fakt není zase dlouhý a ať se můžete těšit zase na další vlogy. Takže vás vezmu sebou ještě dneska ven a pak se s váma rozloučím. Tak zatím. Pidičky, šli jsme si teď zase na studený pidičko, já jsem si byla na obočí a dáme si to pidičko a asi půjdeme už domů. Lidičky, třikrát hurá, nechty hotový, konečně jsem se na ty nechty dostala a konečně se cítím zase jako já. Fakt mi všechno padalo z rukou, ukážu vám, jsou tu takový bílý, chromovaný, takový lesklý, já doufám, že to vidíte. Doufám, že to je hezky vidět.
Takže konečně jsem to zase já, sice si dělám takovýhle kraťoučky, ale musím je mít, jak je nemám, tak prostě všechno vypadá s rukou. Takže dneska to ukončím, mějte se krásně, doufám, že se vám video líbilo. Nezapomeňte dát like, odběr, zvoneček, ať vám nic neunikne. A nechte mi tady nějaký pěkný komentář, mějte se krásně, ahoj. Doors in a pen. You said you was gang, but you never hanging. I guess it was a mess. The picture I paint is never gonna change. RPG, we gonna win. Spending this cash, we'll run to the back. We can do it all again. Come on, my.